ta práce a ta dobrovolnická činnost je pro seniory, tak my bychom jim chtěli trošičku zalepit ještě tady to zázemí. Jsem ráda, že každý rok vás chodí takhle hodně. A jako dobrovolníci s Orlem Honey Petrol tady teďko pomáháme na zahradě. Dneska nás tady čeká natírání omítky. Pustili jsme se s kolegou do rozebírání dětského hřiště. Řežeme to flexou, vyndáváme základy. Už jsme zadělali sádrou díry a teď se budeme sklačit, vymalovat tady tento cenný prostor. My jsme se dohodli v rámci teda toho dobrovolnického dne pro Unipetrol teda vytipovat ty lokality. Vybírali jsme cyklotrasy, které ten areál trošku kopírujou, protože si myslím, že spousta těch zaměstnanců právě Unipetrol využívá ty cyklotrasy. Je to moc fajn a těším se, že udělali jsme něco pro prostředí. Dneska jsme tady našli hlavně asi plechovky od piva, hodně takových pytlíků, hlavně u toho parkoviště tam bylo úplně nejvíc odpadků od jídla. X desítek pneumatik, x pytlů odnešených, je to skvělý a děláme dobrou věc. Naši zaměstnanci, kteří se dnes zapojili do dobrovolnického dne, měli možnost i navštívit technické muzeum.